Konference automatizace a modernizace v pivovarnictví 2019 přilákala téměř 100 lidí z oblasti pivovarnictví, kteří si zde povídají o budoucnosti, o technologiích, o modernizacích, o automatizaci. Já zde vítám pana Jaroslava Koubu, dobrý den. Den. Účastníka konference, který se na Luční boudu, tedy do nejvýše postaveného pivovaru ve střední Evropě, vyšplhal až z pivovaru Modrava, z pivovaru Lír, kde pracuje jako sládek. Pane Koubo, co vás na tuto konferenci přilákalo, co vás donutilo vystoupat tak vysoko? Tak jak jste správně řekla, děkuji. Spustil jsem se z jedních hor, abych mohl vystoupat na druhý. Samozřejmě kromě krásného místa konání téhle akce, což jsem musel využít, protože jsem tady nikdy nebyl, časově jsem to nestíhal jako každý správný sládek, tak kromě toho místa, tak vlastně my budeme zvětšovat pivovar, takže mě zajímalo právě tady ta jakoby tématika, tady ty akce. Musím říct, že mě příjemně překvapilo, že se to dá aplikovat věci, co se tady dozvídám, i na vlastně to mini pivovarství. Já myslím, že unikátnost té konference je právě v tom, že se tady potkávají jak malí pivovarníci s těmi giganty, jako je Prazdroj, Starobrno. Je toto pro vás inspirativní? Můžete se vůbec inspirovat u tak velkých pivovarů, jako jsou tyto giganty? Upřímně říkám právě, nečekal jsem, že až tak moc. Bral jsem to spíš jako hezký setkání, že samozřejmě se člověk něco dozví, ale překvapil mě, jak právě vlastně už dneska se ten trh rozvíjí tak, že se zaměřují firmy, které dřív se specializovaly na právě velký pivovary a velký průmysl, tak vlastně se snaží specializovat i na nás, mini pivovary. Myslím, že ta nejdůležitější část konference ještě ta večerní část teprve přijde, nicméně je už teď něco, s čím budete odjíždět a víte, že uděláte ve svém pivovaru trochu jinak? Rozhodně mě dneska zaujaly ty systémy sledování, spíš vlastně propojení s mobilníma systémama, takový to hlášení chyb, což se právě dá aplikovat i u nás, u těch menších. Nemusí to být úplně obrovská linka ze spoustu zaměstnanců. Naopak právě, aby člověk ten jeden sládek v tom minipivovaru mohl třeba někdy odjet, tak je důležitý, aby mu to nahlásilo tu chybu na dálku, mohl to pak nějak řešit, ať už jakkoliv. A rozhodně ještě dneska nás tam čekají pěkné věci, na které se těším, různé výrobní linky, protože třeba před 5 lety, když jsme stavili pivovar, tak víceméně byla třeba 1-2 firmy, které byly schopné postavit malou stáčečku, dejme tomu na sudy. A po 5 letech najednou je ten boom úplně veliký a právě teď se to tady projevuje, takže na to se jako těším. Pojďte nám něco povědět i o vašem pivovaru Lír. Říkáte před 5 lety, kde byl před 5 lety, kde je dnes a jaké jsou vaše vyhlídky? Tak vlastně pivovar byl založen 2013 o Vánocích, první várka byla v lednu 2014, takže teď běží jakoby 6. rok. My máme technologii nastavenou spíš na to spodní kvašení, takže se to zatím držíme, ale právě, že musíme jít taky s dobou, chceme lidem nabídnout, co si žádají, takže právě proto taky je dobrý jezdit na takovýhle akce a dozvídat se. Bavíme se tady o automatizaci, do jaké míry máte automatizaci zavedenou, vy co ještě děláte ručně? Víceméně děláme právě všechno ručně, protože jsme mini pivovar, ale jak dneska už taky bylo zmíněno, je problém s pracovní silou, s věkem vlastně pracovníků, s kvalifikací a navíc ještě, když má člověk pivovar na horách, kde je třeba problém s ubytováním, je to celkem izolovaná oblast od měst, tak tam je to s těma zaměstnancema ještě horší. Takže právě ač přes ty značné náklady, tak pro nás je to jakoby cesta do budoucna. Třeba nějaká ta linka stáčecí, nebo dejme tomu nějaký ten robot, nakladač, nebo takhle. A evidentně je to cesta i pro vás, abyste občas takhle mohl vypadnout do jiný hor. Právě, a navíc člověk nemládne, kdo má ty tuny pořád stěhovat. Tak já děkuji Jaroslavu Koubovi z pivovaru Lír a přeju mu, ať konference přinese to, co on od ní očekává. Děkuji za pozvání. Děkuji.